Troupy skvotu. Tady je největší skvoťák. Jsem ho tady potkal zrovna. Takže máš přípitek. Tady jo? Jo, to dobré, víš. Jo, to můžeš postavit říkej, ne? Ano, jako. Naši nejfá, nebo tak? Nemůže hlavně, že? Hej, ten pomeranč, že on to tam je víc. No, myslíš? Hej, může vyčistit zuby? Jo. Rozlídnu se, no, tady. Což ta půlmořka, no. Jo, to je jako vždycky k zeblu, jo? No, ty závěr, ty se snažím zábit, to malá výška. Já vidím, že máš volaj zahraní nabítek, čo? Tam zahraješ, Jo, tam máš to Lamborghini, jsi říkal. no, tam máš volaj letní zahradu, vole, nebo no, co? no. Jsi dobrá, i kotec pro psa, vole. No, dobrá, to máš, čtej. Jo. Ale tak je. Ty pič. Pečeš. To je jako, Jo, tak to je jasný, no. Tady se čistíš ty zuby, jo? no, vždycky to povím. Boty na přezvítí, jo? No, na doma, no. Nic doma. No, a jako grafity pěkná, jak to je, no, což je sám, pič, neříkej. Tu tam naružil, víš, pro buchtu, ještě jako nemám žádnou, ale jako budeš mít, jo? Tam si pěstují zeleň, jo? Tak nějakou kytku tu musíš mít, no. Tak hodně nějaký kyslík. Nevím, špáje se zrovna si vědl všechno, no. No, tak nemám nakoupené, musím doplnit. Tu jsem včera na sračku. Piča! Jsem utíkal, víš, tam a... Co je tady, vole? Jo, tak to jasně, tak toč. A drásaná umítka, piču, dobrá. Máš po rekonstrukci, ne, zrovna? No, teď to si dělali, no. Jo. Tu mám novou vanu, že? Jo, na to velkou na hajzní. Piči, jak je to bezpečné. Jo. Kytránek píčeva. Tak to... Jo, kuchyňka, vole. Mám krvík, jsem si dělal víc. Jasně, Protože tak si dělal moment, jak na zemi. Čo, no, jak břidlice, čo je kurva. Jo, jak jo? Ti ukážu, kde mám teďka v klidu. No. No, tam bych asi nešel, pič. To se nebyl nic brakný. Mrtvoly, ne, víš. Tak už tam najít. Ty jsi to rekonstruoval, tady na to zapomněl, ne? Už jsem vlastně chodil, že okolo lidí, ale to mám jako archivní, zmínka. Si nebudeš nepočít. No to už. No, to už nevychodně. Tak to je humor, tady byste měl poladit ještě, no. No, tak. Stačí vylíčit, je dobré, no.
zahrádka. Hráš to. Jo. To máš i pro děcka tady uděláno, že si můžu hrát. No, to víš. Tady se nemají ani o co pořezat vůbec. Jo. Tak vleže, ne? Vleže. Spíš látku. Tady máš jako další hajzl, jo? Jo, vyčumat to. Jo, přijde tam, víš? Jo. Do kolní, jo? No, huste, no. Takhle ty žijem. Dobré.